Dobrý den. Ergoterapie je obor, který využívá činnost a práci jako prostředek léčby. Práce šlechtí člověka, to říká staré české přísloví a vyjadřuje myšlenku, že každý jedinec, který chce něčeho dosáhnout, se musí sám přičinit a neustále se zdokonalovat. Už římskému císaři a českému králi Karlu IV. Naordinovali jeho lékaři po úrazu páteře a částečném ochrnutí horních končetin jako terapii vyřezávání sošek z lipového dřeva. Ergoterapie je interdisciplinární obor, který proniká do sociální péče, speciální a léčebné pedagogiky a přichází ze zdravotnictví a z medicíny. Podle klasifikace Světové zdravotnické organizace patří zejména do rehabilitačního lékařství. Usiluje o zlepšení kvality života člověka, o jeho duševní a fyzickou pohodu prostřednictvím smysluplného zaměstnávání. Někdy se označuje jako činnostní terapie, v angličtině převládá název occupational therapy, což znamená právě doslova terapie zaměstnáním. Protože je ergoterapie interdisciplinární obor, vyžaduje týmovou spolupráci. Hlavní odborník musí splňovat kvalifikaci a registraci nelékařských povolání. Ostatní členové týmu pracují pod jeho vedením. V roce 2004 došlo u nás k uznání ergoterapie jako samostatného nelékařského zdravotnického oboru. Neměli bychom však zaměňovat ergoterapii s profesním vzděláváním nebo zacvičováním. Ergoterapie vychází z biologického předurčení člověka k aktivnímu životu. Zdravý životní styl musí být spojen také s dobrou fyzickou kondicí, tak můžeme ergoterapii dělit na kondiční, cílenou na postiženou oblast, zaměřenou na pracovní začlenění a na výchovu k soběstačnosti. V souvislosti s rozšiřováním ergoterapie do sociální oblasti se postupně přidávaly prvky pedagogiky a dnes je možné ergoterapii zařadit také mezi metody léčebné a speciální pedagogiky. V ergoterapii lze uplatnit i řadu kreativních či uměleckých aktivit, včetně výtvarných a ručních prací, sezónních prací, řemeslných činností a podobně. Z hlediska pedagogiky je důležitý vztah léčebného nebo speciálního pedagoga a žáka. Nejde jen o předávání informací postiženému žákovi. Od pedagoga je vyžadována schopnost týmové spolupráce, aktivního naslouchání a následného poskytnutí konstruktivní zpětné vazby. Vztah léčebný pedagog-žák musí být založen na empatii, schopnost učitele porozumět verbálním i nonverbálním signálům ze strany žáka, zejména na zmíněné schopnosti vnímat a poskytovat zpětnou vazbu. Cílem speciálního a léčebného pedagoga, který se na ergoterapii podílí, je podpora zdraví a duševní pohody prostřednictvím smysluplné aktivity nebo zaměstnání, pomoc při zlepšení schopnosti, které jedinec potřebuje pro zvládnutí běžných denních činností, pracovních činností nebo aktivit volného času. Ergoterapeuti se sdružují v profesní organizaci, která se jmenuje Česká asociace ergoterapeutů. Ergoterapeut pomáhá řešit praktické otázky související se snížením nebo se ztrátou soběstačnosti v činnostech, které jsou pro člověka nepostradatelné. Speciální a léčebný pedagog má v ergoterapii nezastupitelné místo, vybírá vhodné pomůcky a učí žáky s těmito pomůckami zacházet. Hlavním terapeutickým prostředkem je činnost či zaměstnávání, která postižené osobě pomáhá k obnově postižených funkcí. Zvolené činnosti zohledňují osobní, kulturní i ekonomické potřeby žáka, jeho aktivní funkční stav, věk, pohlaví a prostředí, ve kterém se nachází. V Česku se ergoterapie studuje jako samostatný obor, obvykle na lékařských a zdravotnických fakultách. Není to ale jednotný trend, v řadě zemí jsou ergoterapeuti absolventi sociálních studií, pedagogických fakult, ale také tělovýchovných fakult nebo psychologové. Základem mohou být i obory ergonomie a ergologie zaměřené na studium lidské práce.
prolínání speciální pedagogiky a ergoterapie dochází především v oblasti běžných denních činností. Jde tady o příjem jídla, osobní hygienu, péči o osobní pomůcky, údržbu a vedení domácnosti, hospodaření s penězi, mobilitu ve společnosti a další podobné aktivity. Připomeňme si čtyři základní oblasti ergoterapie, o kterých jsme již hovořili. Toto rozdělení doporučil jeden z nestorů české ergoterapie, pan profesor Pfeiffer, v roce 2001. A je to jednak kondiční ergoterapie k odpoutání od zdravotních problémů. Potom cílená ergoterapie na zlepšení hybnosti, koordinace a taxe. Dál ergoterapie pro pracovní začlenění. A konečně ergoterapie zaměřená na výchovu k soběstačnosti. Do problematiky cílené na postiženou oblast spadá trénink jemné a hrubé motoriky, nácvik úchopů, trénink grafomotoriky a ergonomie práce. Jemná motorika se dá charakterizovat jako používání malých svalových skupin ruky a jejich vzájemná koordinace při jemných pohybech ruky a prstů. Jemná motorika zahrnuje úchopové schopnosti ruky, které potřebujeme pro manipulaci s předměty a pro provádění celé řady činností. Před zahájením vlastní terapie je nezbytná ergodiagnostika. Ta je samozřejmou součástí ergoterapie a provádí lékař a podle jejich výsledků navrhne vhodný postup. Při hodnocení uchopivých funkcí ruky hodnotíme jednotlivé fáze úchopu, sílu stisku, výdrž, rychlost pohybu a jejich koordinaci. Kvalitu úchopu ovlivňuje i správná funkce všech kloubů horní končetiny a pohyb celého trupu. Jednotlivé fáze úchopu dělíme na přiblížení, uchopení, což je rozevření prstů a sevření předmětu, držení, uvolnění a oddálení. Při tréninku uchopové síly prstů používáme různé rehabilitační pomůcky. Jsou to posilovači prstů a dlaní, gumové míčky, buď hladké nebo s bodlinami k promasírování, valouny k ohmatávání, tejpovací pásky a podobně. U osob v produktivním věku se ergoterapie zaměřuje na nácvik pracovních dovedností. Ta je další fází ergoterapeutické intervence a obvykle ji nazýváme předpracovní rehabilitace. Jejím hlavním cílem je pomoci žáků při výběru pracovní činnosti, která odpovídá jejich funkčním dovednostem a zároveň reflektuje jejich přání a představy. Tento druh ergoterapie je velmi důležitý pro osoby, které pod vlivem onemocnění nebo po úraze nemohou vykonávat svoji profesi nebo ji mohou vykonat pouze s omezením. Pokud má například určitá omezení, připraví žáka terapeut k návratu do zaměstnání, ale s úpravami pracovního programu nebo s úpravami pracovního prostředí. To jsou různé ergonomické úpravy, odstranění bariér, speciální nářadí a pomůcky. Ergoterapeut také doporučuje rekvalifikaci v případě, že jedinec již nemůže vykonávat svou původní práci a také může doporučovat uznání plného či částečného invalidního důchodu. Ergoterapie se využívá také v rámci speciálně pedagogických činností, zejména na středních školách pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Podle popisu žáka vytvoří ergoterapeut simulované pracovní prostředí a v tomto prostředí pak terapeut žákem nacvičuje činnosti a pohyby potřebné pro jeho práci. Cílem je zjistit, zda jedinec pracovní činnosti zvládne. Pokud činnosti nezvládne, následuje alternativní řešení ve formě úpravy prostředí nebo pracovních podmínek. Ergoterapeut musí mít znalosti o funkčně diagnostických a terapeutických metodách, je schopen vytvářet krátkodobý i dlouhodobý rehabilitační plán a musí se orientovat ve zdravotně sociální, pracovní i vzdělávací oblasti. Ergoterapeutický rehabilitační plán se opírá o léčebnou, pracovní, pedagogickou a sociální rehabilitaci. Pedagogická rehabilitace je obor týkající se vzdělávání zdravotně postižených dětí, mládeže a dospělých a účelem pedagogické rehabilitace je dosažení vzdělání a optimálního rozvoje osobnosti, integrace za pomoci speciální výchovy, vzdělávání a speciálních metod.
Zajišťuje ji především oblast speciální pedagogiky, rané péče, školního a profesního vzdělávání. Tato forma rehabilitace se uskutečňuje ve školských a výchovných zařízeních se zvláštním typem vzdělávání. Studovat zde mohou například žáci s tělesným nebo psychickým handicapem, se smyslovými vadami nebo s vadami kombinovanými. Tyto školy podporují rozvoj osobnosti pomocí speciálních pedagogických metod v oblasti výchovy, vzdělávání a profesní přípravy v návaznosti na osobnost a postižení studenta. Podílejí se na ní ve spolupráci s rodinou speciální pedagogové, ergoterapeuti, sociální pracovníci, vychovatelé a další. Žák, který se zapojí do skupinové ergoterapie, se schází s ostatními sobě podobnými lidmi, kteří společně tráví svůj čas při vhodné činnosti a dochází k rozvoji sociálních kontaktů, ke spolupráci a kreativní činnosti. Společnými aktivitami mohou být různé výtvarné práce, zahradničení, zpěv a podobně. Skupinová terapie je obzvlášť vhodná pro seniory, kteří se chtějí rozvíjet jak pohybově, tak sociálně a chtějí navazovat nové kontakty a učit se nové věci. Ergoterapeut provádí ergoterapeutické vyšetření zaměřené na analýzu činnosti jedince, hodnocení senzomotoriky, orientační vyšetření kognitivních funkcí ve vztahu k analýze běžných denních činností, pro které se vžila zkratka z angličtiny ADL. Provádí hodnocení a nácvik těch běžných denních činností, a to jak personálních, ke kterým patří například příjem jídla, osobní hygiena, koupání, oblékání, přesuny, použití WC, a pak také instrumentálních, což je především příprava jídla, nakupování, běžný úklid, manipulace s penězi, používání dopravního prostředku. A to vše se děje pomocí standardizovaných testů a hodnocení jak v nemocničním, tak i v domácím prostředí a u klientů pobytových a sociálních zařízení také v příslušném domově pro osoby se zdravotním postižením, případně domově se zvláštním režimem. Ergoterapeut provádí tzv. Ergoterapeutickou diagnostiku postižené osoby a při této diagnostice vychází z výsledků lékařského vyšetření. Diagnostické nástroje ergoterapeuta jsou rozhovor, pozorování a různé testy. Zjišťuje schopnosti, nedostatky, ale také motivaci, zaměřuje se na funkční vyšetření horních končetin, hodnotí soběstačnost v běžných denních aktivitách a vyšetřuje kognitivní funkce, sociální participaci, zjišťuje denní režim, zvyky a záliby jedince. Cílem ergodiagnostického vyšetření je zhodnocení pracovního potenciálu a je zaměřeno na funkci končetiny a její zapojení v pracovních činnostech. Hodnotí se výdrž, koncentrace, úsilí, kontinuita a podobně. Testuje se síla stisku pravé a levé ruky pomocí dynamometru, provádí se test koncentrace a pozornosti, test fyzického výkonu, test fyzické stránky pracovního potenciálu, včetně testování pracovních poloh. Nedílnou součástí je i psychologické vyšetření. Ergoterapie je velmi prospěšná také pro starší populaci. Terapeuti pomáhají seniorům vést aktivní a nezávislý život prostřednictvím různých aktivit, metod a adaptivních pomůcek. Ergoterapeuti pracují se seniory v jejich domácnostech, v domovech pro seniory, nemocnicích a dalších zařízeních. Vraťme se k úloze pedagogů v ergoterapii. Speciální je jejich práce s osobami, které mají poruchy psychické a poruchy učení. Speciální či léčebný pedagog musí vybrat aktivity, které žákům pomáhají v zapojení do každodenního života. Jeho přístup musí být vždy individuální, nelze aplikovat jedno pravidlo nebo činnost, je třeba brát do úvahy jedinečnost každého žáka, každé osoby. Aktivity mohou být prováděny ve školách, ale také ve stacionářích, domovech a léčebnách pro postižené a závislé, anebo v pobytových sociálních zařízeních. Nejenom v pedagogické ergoterapii, ale všeobecně je vhodné před vlastní cílenou činností zařadit rozcvičení. Jako příklad rehabilitačního cvičení užívaného u osob s nejistými pohyby, poruchami rovnováhy a třesem lze uvést Franklovo cvičení.
Žák při něm provádí přesné, cílné pohyby ve správném tempu a za kontroly zrakem v zrcadle. Postupuje od jednoduchých pohybů ke složitým, od pomalých k rychlým, z poloh v leže k pohybům v stoje a za chůze. Jiným typem může být nácvik správného dýchání, správného držení těla, protahování zkrácených nebo ochablých svalů a během vlastní terapie je vhodné navíc zařadit relaxační cvičení. Takže pro dnešek vám děkuji za pozornost a naschledanou.